geniální název. Martin na začátku měsíce června, což je měsíc, který stále probíhá. Martin navrhl tento název a dodal, že tím vyčerpal svoji kreativitu po zbytek měsíce, což i dnes jsme rádi, že vidím, že to není pravda. Odtrženy je francouzský dokumentární zástupce proximně, zjednodušeně řečeno. Odtrženy v sobě, a to je ta genialita toho názvu, obsahuje odtržení matky a dcery, respektive matky a jejich dětí, z nichž dcera je režisérka tohoto filmu, a která se odstala v životní situaci, kdy se sama stala matkou a tím v podstatě to tak aktivovalo její uvažování o traumatech, která jí způsobila jí a bratrovi jejich vlastní matka, což mě přivádí k tomu druhé části slova odtrženy, protože to je film v podstatě především o dvou ženách a jejich vztahu, nevztahu, absentující matce. A je to takový vlastně intenzivní, osobní dokument, který je pro někoho by mohl působit jako terapie filmem, ale z toho filmu vlastně divák má pocit, že ta režisérka v určitý okamžik svého života nemohla natočit film o ničem jiném. No je to další příspěvek, teda letošní do série témat o tom, co dělá mateřství se ženou, jak k němu přistupuje. A vlastně jo, že to tam jakoby dvakrát se tam ten příběh opakuje, že režisérka sama ve chvíli, kdy má dítě, tak začne prostě přemýšlet o tom, jakým způsobem jí ovlivnil ten vztah s matkou a pátrá potom, takže vlastně je to fakt nějaká červená nit, která se vyne tím letošním programem. Tak. Po zhlédnutí filmu Odtrženy pochopíte celý ten její rodinný background a to, že její rodiče se rozešli a matka, což je patrné z toho prvního filmu, měla paralelní rodinu, takovou velice atypickou a tam je ten jako dvojice nevlastních sourozenců a o té nevlastní sestře tehdy točila režisérka. Zatímco teď točí o vlastní matce a ty filmy jsou opravdu na sebe napojené. Odtrženy jsem viděl ve společnosti zase našeho francouzského korespondenta a pomocníka, což neříkám náhodou, protože Francie, Anglie a Itálie jsou takové ty velké evropské země, kde jejich producenti mají určitou představu o tom, kde chtějí mít filmy v premiérách, ať už v Cannes nebo Benátkách a tak a podobně. A vlastně prostřednictvím těchto korespondentů my jsme už léta snažíme, mám pocit, že docela úspěšně etablovat Vary jako místo pro případnou premiéru, jako v případě Odtrženy. Viděli jste to s tím jmenovaným Arnaudem v Paříži v kinosále Unifrance, což je organizace, jejíž zaměstnanci jsou placeni za to, aby propagovali francouzské filmy v zahraničí a doprovázeli je na festivaly a podobně. Takže tam to je jeden ze zdrojů filmů, kdy si docestujeme do země vzniku pro určitý filmový zážitek, který se pak snažíme přivést. Taková jako ta typicky francouzská kombinace elegance a určité drzosti. No. Takže jako jenom ve Francii může být útok šarmantní.